Zdravím všechny pařeny, tady je Michal Nebodást a vítejte u dalšího dílu The Binding of Isaac. A dneska se chvilku zasekneme tady na té úvodní obrazovce, protože vám chci říct, o čem to dneska je, jelikož si můžete všimnout, že začínám se spousta životama a s nějakýma jinýma itemama a s D6. Takže tohle je takzvaný custom challenge run. Nenašel jsem žádný vhodný český název pro to, pokud máte něco lepšího, tak mi řekněte. Já tomu můžu říkat zatím custom challenge run. A v čem vlastně tohle spočívá je, že si pomocí takzvaného cheat engineu na začátku hry nastavíte pár itemů a pak musíte prostě postupovat dál ve hře podle určitých pravidel. Takže co mě bylo dneska dovoleno, bylo nastavit si 7 srdcí, jak si můžete všimnout vpravo nahoře, Judas Tongue a D6. A co musím udělat, je na každém patře navštívit Devil Room a koupit tam jeden item a můžu ho rerollnout pomocí D6. Mám zakázáno chodit do shopu, účelem je zabít Satana a můžu chodit do item roomu. A v podstatě co se stane je, že v průběhu hry se dostanu hodně nízko s životama, takže to bude docela těžký. Pokud budete chtít někde, vem si tady Money Equals Power, protože to je dobrý item, pokud budete chtít, tak vám můžu udělat tutoriál, jak ten cheat engine používat. Možná jste si všimli, že jsem začal na začátku a nějaký roomy už byly vyklizený. Tady už nic není, myslím nahoře. A to je tím, že abyste mohli použít cheat engine, tak musíte nejdřív jít do jednoho roomu a v podstatě musíte jako pendlovat mezi roomama, protože si tam v podstatě nastavíte, že vám ten cheat engine přidá nový item pokaždé, když vstoupíte do jiného roomu. Takže vždycky na začátku musíte pár roomů vyklidit. To není důležitý. Tenhle run se jmenuje Devil's Friend. A byl od člověka, který se jmenuje Exhibitusak, nebo Exhibitušák, diakritika nebyl ní používaná, takže přesně nevím. A je to teda to, co jsem říkal, na každém patře musíme navštívit Devil Room a pokud ho se nám neodemkne, tak si ho musíme pomocí toho cheat engineu otevřít, což asi pravděpodobně na tom prvním patře bude potřeba. Nicméně, zabijeme tady prvního bose. A co se stane je, že budeme mít pravděpodobně ke konci hodně velkou damage, ale zas na druhou stranu, já jsem si tady ještě, pokud jste si nevšimli, tak ty itemy, které jsem si přidal na životy, tak to bylo raw liver teda, a pak to byl lard. Lard z toho důvodu, že jsem chtěl mít trošku nevýhodu a proto jsem se zpomalil. Takže proto jsem si zvolil Lard, aby to nebylo úplně tak neuvěřitelně výborný super overpowered run. Tak, dostaneme tady HP up, což je dobrý, a jelikož se nám neotevřel Devil Room, tak se budeme muset otevřít, takže já tady použiju cheat engine, dám si tady add item, to je deck of cards se to jmenuje, pokud se nemýlim, a ještě, že deck of cards nám vždycky dá kartu Joker. Kde to je? The Joker. Gives card. Tady. Joker. Tak. A teďka v podstatě, když vylezeme ven, tak bychom měli dostat deck of cards, kde bude Joker. A když kliknu space, tak nám to dá Joker. Jo. Takže teďka, co musíme udělat, je tohleto zrušit. Zrušit deck of cards. Tak doufám, že v tom nebude zas takovej zmatek. A musíme si dát D6. Tak, jak se to jmenuje, the dice. Tady. Tak. A teďka půjdeme sem. Zrušíme zase, aby nám to, protože kdybychom se tam nechali to, ať tam to dává každý room. Tak. Teďka máme D6, portneme se sem. A dokonce jsme nedostali Devil Room, ale dostali jsme tady to. Takže damage up, to si klidně nechám líbit. Bez ztráty žádných životů. A můžeme se vrhnout do dalšího patra. Tohle bude zajímavý run, jsem docela zvědavý, jak tyhle custom challenge runy budou probíhat. Jsem taky zvědavý, jestli se nám podaří zabít Devla, protože ne vždycky se mi k němu podařilo dostat. Tak je dost možný, že od teďka budeme dostávat pořád jenom Angel Roomy. Takže to by bylo Luckfoot. Dobrá, tu si vemu.
tu D6 nevím, jestli můžu používat i na ostatní itemy, ale předpokládám, že asi jo. Proč nemám teda zakázáno chodit do shopu, takže do shopu chodit nebudu. Pokud vám to bude připadat tenhle run trošku divný, tak protože budu manipulovat hodně s tím cheat enginem, abych se přiznal, tak na to nejsem vůbec zvyklej, takže to místy může být trošku nemotorný, ale zkusíme z toho vytěžit, pokud možno, co nejvíc. Myslím, že s čím autor nepočítal tyhle challenge je to, že můžu, Empress, to si nechám líbit, že můžu dostat hodně Angel Roomu, takže v podstatě se může klidně stát, že nestratím skoro žádný životy, což by bylo hodně zvláštní tenhle run, ale to se občas prostě stává, co se dá dělat. Já se budu akorát snažit pohybovat podle těch pravidel, nepodvádět, pokud možno, když někdy se může stát, že klidně, nebo ne, klidně někdy se prostě může stát, že na něco zapomenu. Takže se předem omlouvám, ale tomu se člověk prostě nevyhne. Podívám se, jestli tady nebude Small Rock náhodou, není tam, je tam klíč, ale to nevadí. Prohlídneme si ještě to poslední patro, tamhle. Teda, no a každém se na ten poslední pokoj máme takových itemů z začátku, že ten jeden pokoj nás nevytrhne a pustíme se tady hned do Gemináje. Wow. Akorát na něj jsme hodně pomalí, takže to možná bude problém. Ten Lar mě opravdu docela dostal, teď vybuchne tamhle ten typán. Devil Room se nám otevřel, takže nemusíme čachrovat s tím, je dobrý. Jelikož máme Luck Food, no víte co? Podíváme se nejdřív sem. A co Judas's Tank udělal je, že nám dá vlastně všechno za jedno srdce, jenže dost často se stává, že to, co by vlastně už v tom Devil Roomu za to jedno srdce bylo, i kdybychom neměli Judas's Tank, tak to bude za 3 modrý srdce. Tak, asi použiju D6 a dostali jsme Devil Baby, což teda Demon Baby, což mám daleko radši než co to bylo předtím, Ghost Baby, ne Ghost Baby, Brother Bobby, myslím, tady ten je daleko lepší. A jelikož mám Luck Food, ještě jsem si ten Luck Food nechal, tak tady to by mělo být hodně dobrý. Range Up, ten je dobrý, teď si nechám líbit. Telepills, jsem se bál, aby mě to neportlo do I Am Error Room, protože bych přišel o ty dvě pilulky a ještě o tu Empress kartu, která může být hodně důležitá, kdybychom narazili na něco těžkého. No, co je tady to? Enate them, OK. A Pretty Fly. Tak to bylo v celku dobrý a můžeme se vrhnout do dalšího patra. Caves One. A naštěstí je to i Caves, nejsou to Catacombs. Já jsem si říkal, co to tam začalo střílet, a on je to ten Demon Baby. Pokud nevíte, co Demon Baby dělá, je takže vždycky, když se k němu, nebo k nám respektive někdo přiblíží, tak Demon Baby po něm začne střílet. Což mi přijde jako vážně jeden z nejlepších familiérů, který můžete mít familiér. Nevím, jak se to říká česky, sem nepotřebujeme. Protože klíče máme, bomby taky nějaký máme. Tady ty paní by neměly být zase takový problém s Demon Baby, protože to je v podstatě, dalo by se říct, skoro damage upgrade. Díváme se sem. A teďka, jak v tom pokoji vlevo vedle nás, v podstatě může být na dvou místech Secret Room. Tak já to zkusím sem. A tam zrovna nebyl, takže pravděpodobně bude nahoře. Nevadí, možná se nakonec tam v tom stavíme. Podíváme se ještě. Jo, můžeme rovnou se mít nahoru. Proč ne? Tady ty paní jsou hrozný, protože za prvý teda já jsem hrozně pomalý s tím Lardem, což je dobrý, aspoň to ten run dělá takovej zajímavější a vyváženější, ty nás ta Pretty Fly zachránila teda. Rovnou se podíváme, kdo je náš boss, vezmeme si na něj Empress. To byla chyba. Wow, ten se docela rozjel ten typan. Měli bychom mít vážně dobrý damage teďka. Tak, takže máme. Teď nevím, jak se mi podařilo, abych nenalez na to zelený. Ale evidentně se mi to nějak podařilo, takže to je dobrý. Zabijem tady toho posledního.
Teď by to mělo být procházka sadem. Devilroom se neotevřel. To znamená, že si ho budeme muset otevřít sami. Tady to rollnout nemůžeme. Pokud ten, kdo úplně nezná to, jak D6 funguje, tak Cube of Meat nemůžete rollnout. To zase bude v podstatě znova jenom Cube of Meat. A podíváme se do toho posledního pokoje. Nebo to ještě není poslední pokoje, aha. Teď jsem tam teda stál jak trotl. A teď jsem dostal damage jak trotl. Naštěstí s největší pravděpodobností to jedno srdce, co je teďka prázdný, potřebovat nebudeme. Jelikož ho využijeme a dáme ho Devlovi. Tak, půjdeme sem. Do treasure roomu, ježiš, já jsem pomalý speed up. Bych docela měl vzal všechno. Dead Sea Scrolls, tak to rollnu. A máme z toho Bomb Friend, tak to nechci. Jsem si možná měl radši nechat ten roll na ten Devil Room, co? Teď už se mi z největší pravděpodobností nepodaří tu D6 nabít, jo, už se nepodaří. Co se dá dělat? Měl jsem být s tím opatrnější, hold. Tak, popcorn neumři. A my si budeme muset hodit zase Joker kartu. Máme docela dobrou ochranu s Cube of Meat a s tou Pretty Fly a máme spousty klíčů. Takže co já udělám? Add item. Deck of cards, kde to máme? Deck of cards tady. A je na Clicklay. Teď by měl být na Clicklay. No tak. Proč to nejde? Cheat engine je trošku zpomalený nějaký. A kde to je? Trinket. Tady, Joker. Tak, ještě je to seřazený podle abecedy, jinak bych to v životě nenašel. Kde ten Joker, sakra, už jsem ho tady měl? Justice, Strength. Tady, Joker. Tak, ale ještě... Jo, takhle, já on totiž jsem měl zaškrtlou pořád tu D6, proto mi tam nešlo na deck of cards. Je to trošku zdlouhavý, ale co se dá dělat, tak to pravidla vyžadujou. Tak, no, konečně. Dobrý, vemem si zase zpátky D6. Tak, a tady add item, kde je the dice. Tady. Tak, teďka, když budeme v dalším pokoji, tak bychom měli mít zase D6. Máme. Hodíme to pryč. A můžeme jít dál. Tak, portneme se tam. A Krampus. No věda. To jsem si přesně myslel. Protože už jsme měli dvakrát bez něj, takže tady to bylo docela jasný. Takže dostaneme. Dostaneme Lamp of Coal. Což není úplně, když jsem v tom zůstal prostě jenom stát a zase. To není možný, takhle často nikdy nestřílí přece. Proč teďka střílí tak často? Asi to je, to není možný. Nikdy takhle často nestřílí, že by se nějak zaseknul nebo něco? Ne. Asi jak tam máme ten Demon Baby, tak mu dáváme fakt velkou damage. To není možný. Ne. To byl špatný dodge. No tak. Už by to chtělo, aby byl mrtvej, protože... Tady na něm vážně na krempu se nechci umřít. Tak. Nabito D6 nemáme. Ale můžeme se vrnout do dalšího patra konečně. Jo, tak tohle teda... Nebyl vůbec... Dobrý fight, abych se přiznal. Ani trochu. Člověk jak vždycky si tam hraje, jo, žádný bomby nemáme, jak si vždycky hraju s tím cheat enginem, tak nějak, jo, tam nechceme, chceme do dalšího patra. Nějak úplně Curse of Darkness, tak to je super. Vypadnu z toho rytmu Isaaca a teď jsem si
vůbec nevšim, že se dostal takhle k nám. No, tak tady dostaneme 1,5 srdce, to je dobrý. A ještě klíč za snahu. Tady ty jsou nepříjemný. Tady jsme naštěstí Demon Baby. No tak, neboj se toho. Demon Baby se toho vyloženě bojí teďka, to se mi nelíbí. Ty by po něm taky mohl střílet, ne, nebude střílet. Mám spell, tak to nemůžeme, protože musíme mít Jedi's Stank. A rolneme to, Doctor's Revenge, zase si možná mohl to Magneto nechat, nevadí. Zkusil jsem to, nevyšlo to. Tak budeme zkusíme najít bosse, vem si tady bombu, protože tu potřebujem. I když na Curse of the Lost je dost těžký stejně najít Secret Room. A ty paní jsou hrozně rychlí, a já jsem hrozně pomalej. Naštěstí Demon Baby odvádí dobrý kus práce, takže... No, teď jsem tam zůstal stát tak trotl. Tak, zabijeme posledního. A můžeme se vrhnout dál. Ještě vlastně jsem úplně zapomněl, že máme money equals power. Ale to nám nepomůže, pokud tady na tom roomu umřeme. Jakože snad ne. Jo, tak oni se postaral Demon Baby. To udělal dobře. Tenhle je taky mrtvej a můžeme dál. Tady to bude nebezpečný. Co stihnu? Stihnul jsem to naštěstí. Zabít. Jo, stihli jsme ho zabít. Ať už jenom poslední neměl být. Jsem byl moc to, no. Jsem se nechal... Sakra. Asi si budu muset zahrát, i když už jsem měl jeden damage upgrade z toho. A, dobrý. Paráda. Tak to mi stačí. To mi zase stálo. Ach jo. Já nevím, jestli už jsme byli... myslím, že už jsme byli v Treasure Roomu, pokud se nemýlím. Tady to podle mě nevypadá moc na to, že bychom měli už otevřenýho devla předtím, aniž bychom museli použít kartu, ale stát se může cokoliv. Tenhle je mrtvej. Dostaneme 1,5 srdce a můžeme jít na Fistulu, což vůbec nebude dobrý, abych se přiznal. Naštěstí Fistula nemůže lítat skrz kameny, takže do tohohle výklenku by se ani nemusela dostat teoreticky. A vypadá to, že to tak je. Teď se zasekla tamhle. Nebo zasekl. Je to ta pistola, takže zasekla. Překvapuje mě, že Demon Baby odvádí vážně dobrý kus práce. Máme Tirza, což je dobrý. A budeme si muset zase navolit Deck of Cards. Takže si zrušíme tady D6. Navolíme si kde to máme tady? Deck of Cards. A chceme, aby nám to vždycky dalo... Jokera. Tak. Ještě musím kliknout zpátky na Isaaca, abych to mohl ovládat. Dobrý. Tohle zase zrušíme. Deck of Cards pryč. The D6. Kde je? Tady. Tak. A vidíte, už když to člověk dostal do ruky, tak už to je rychlejc. Tak, a asi se můžeme rovnou podívat, co pro nás má. Spirit of the Night. Tak, to si nechám líbit. To se mi líbí. Tak, a můžeme pokračovat dál. Tudy jsme nepřišli? Evidentně jsme tu nepřišli. Já si teda půjdu rollnout ještě ten Doctor's Remote do toho. A Hangman je nám absolutně k ničemu, když už stejně můžeme lítat. Půjdu si rollnout Hangman do Treasure Roomu. Treasure Room by měl být někde tady, pokud se nemýlím. Tak, vezmeme ho. Vrátíme ho zpátky, aby jsme ho už nedostali do rotace. A víte co? 6 bomb, Mr. Mega. Proč ne? Myslím, že se nám ještě budou na mámino srdce hodit. A asi rovnou můžeme z tohohle patra vypadnout, protože se mi to tady nelíbí. Tady někdo ještě je.
Možná jsem přece jenom měl ještě rerollnout toho Mr. Mega. Ale pozdě bych ho honiti. Teď už je to jedno. Teď jenom tady získám pár chargeů do D6. A půjdu do dalšího patra. Jo, já vlastně můžu lítat, no to jsem úplně zapomněl. Ha. Teď docela bych rád ten Brimstone z Devil Roomu, abych se přiznal. Ale teď to budeme mít o hodně jednodušší, bych tak typoval. Dokonce můžeme střílet i skrz ty, tak to je dobrý. Hop. Tak. Tady nás nic netrefí. Hop. No tak. Vykoukni. Mrtvej. Tenhle by měl být taky každou chvíli mrtvej. Musím říct, že tenhle run je opravdu zajímavý, i když škoda, že se nedá nějak zajistit, abyste měli vždycky jenom Devil Room, aby tam nebyl třeba náhodou i Krampus, nebo aby to nebyl Angel Room, nebo něco takového, ale to bohužel prostě asi nejde. Já nevím, jestli jdeme dobře, myslím, že jo, dokonce máme teďka, když máme 10 centů, tak máme i jeden damage up z toho, z Money Equals Power, tak to je dobrý. A můžeme se v klidu vrhnout do dalšího patra. Depths Part 1. Curse of Darkness. Opět? To si snad ani nezasloužím. Problém u těchto typanů je, že oni můžou skákat přesně takhle. Na ty skály na vás. A zase když skočí na ty skály, tak ty jejich střely se nemůžou rozprchnout po celé mapě. Dobrý. Máme docela slušný damage. Nevidím to vůbec špatně, abych se přiznal. Tak, teď nás tam zachránil Cube of Meat. Protože tam na nás nalítla moucha od tamtoho typana, ale možná to byla jenom tady ta černá moucha, která se ráda objímá, muchla a podobné věci. Depths One, takže ještě pořád můžeme jít. I found pills. Asi půjdeme. Půjdeme se podívat na bose. A je to Loki. Je to Loki s tím naprosto hrozným bodákem, ale my se mu tady můžeme schovat za to, jak se tomu říká, za skály, pokud si je teda nezničíme ty skály ještě předtím samozřejmě. Teď jsem teda u něj chtěl vybouchnout tu mouku, což se mi nepovedlo bohužel. Wow, teď jsem do toho naběh jak trochu přímo. Sakra. A zase, teď mě zachránil nějaký pravděpodobně. Zase. Loki's horn has appeared in the basement. Tak to je paráda. Vem si srdce. Pageant boje. Pageant boje nechci. Ale, co chci je... Chci se dostat do... toho. Jak se tomu říká, do Devil Roomu, takže si vemu zase Deck of Cards. Tak. Jo, ještě předtím musím zrušit tady D6. Je to docela složitý tady s tím zacházet, Deck of Cards, tady. A chci, aby mi to vždycky dalo Joker. Když už potom víte, kde jsou všechny ty věci, tak to není... teď jsem ale vzal toho Pageant Boye. Tak, dobrý. Tak už to není... Není to zase tak hrozný. Tak to zruš. Když vlastně tady to můžeme nechat zaplý klidně. Ale nechceme tohle. Ale chceme D6. Tak. Ještě byl dřív taky jedna verze Cheat Engineu, která vůbec nebyla podle ABCD. A v tomto hledat, to si dokážu představit, že to muselo být naprosto příšerný. Tak. Dobrý. A můžeme se rovnou podívat do Devil Roomu. Brimstone za 3 modrý, jo. Tak to je nepříjemný teda. Já nevím, jestli vzít ten pact nebo ne. A víte co, vem si ho. Tady to ani vzít nemůžu, ne? Nemůžu. Škoda. Když to rerollnu, tak se pravděpodobně nic nestane. Ups. Já jsem zapomněl vypnout ten, aby mi to dalo... Tak, dobrý, teď už by to mělo být v pořádku. Jo, teď už je to dobrý. Už to nedělá tam tu blbost. Bum. Já
Vybouchlo spousta typanů, což je dobrý. Já se jim tady schovám za tou. Za skálou. Tak, wow, ty mrchy se občas slušně otáčejí teda. To nevím, jak to dělají. To podle mě dřív to nebylo, že se otáčeli třeba takhle úplně o 180 najednou z ničeho nic. Tak dobrý. Teď, abych se přiznal, jak jsem vyšel z toho Devil Roomu, tak jsem úplně ztratil... ztratil, jak se tomu říká? Kam mám jít vůbec? Vůbec nevím. Au. Teď jsem od něj málem dostal. Teď zase. Takže se na mě pořád otáčí mrcháč. Demon Baby ho dostal, ale... Takže tady to bude asi shop. Takže tam nepůjdeme. Tady to je konečná. Takže... No teď už se taky nikam nedostaneme. Code Hoop nemůžeme, musíme mít Jidesi Stang. A... Nevím kam doprava, tam jsme ještě nebyli. Jo, tam jsme ještě nebyli. A je tady taky Treasure Room. Tak to je dobrý. Zkusíme asi najít potom zpátky cestu na bose. Vem si ten, už máme docela slušný damage z toho Money Equals Power. Od Mushroom. Speed up, pokud se nemýlim. Ne, Fire Rate up. Oh yes. Máme sice trošku lehčí, teda trošku lehčí, trošku menší tělo, ale to nevadí. Sem? Někam možná ne. Tady ještě nějaký typán. Ježiš, já jsem tak rychlej. Až mi to trošku překvapilo, abych se přiznal. Mám malinko víc možná i. Tak, srdce nepotřebujeme. Zničíme oheň. Tady ještě taky nějaký neproskoumaný. Víte, co asi se s tím nebudeme patlat. I když možná tudy budeme muset pravděpodobně projít ještě jednou. Jak to tak vidím. Ale... Když tak na to obětujeme ještě jednu bombu. To není zas tak nic nepřekonatelného. Tady opatrně, tohle je velký patro. Ale myslím, že... Ne, není to, nebylo to XL nebo něco takového, ne? Ne, to bych tam neviděl. XL to nebylo. Srdíčko nepotřebujeme. A jdeme sem. Tady máme šampionskou mouchu, takže pokud možno tou se nenechat trefit, což se povedlo. Ale malé jsme se nechali trefit tím leaprem. Naštěstí jsme uhnuli a asi, víte co, já se podívám sem, protože ztratíme tím jenom cestou zpátky půlka srdce a v podstatě jsme dostali půlku modrého srdce zdarma. Takže to nebylo zase tak hrozný. A... Tak. Můžeme jít tady pryč, protože do tohle pokoje už určitě ani jednou nepůjdeme. A ještě opatro vejš, to musí být na tím pádem. A tady doprava někde? Pokud se nemýlim. Jo, tady doprava, vezmeme si tady náš hangedmana, který ho naprosto nepotřebujeme. Rerollneme Pageant boje, dostaneme box. Ten si klidně vemu, protože pilulka je dobrá. Ne, tu pilulku jsem říkal, že chci. Tak doufám, že tamhle to je Two of Diamonds teda. Balls of Steel, paráda. Joker, no vida. Tak toho si necháme na další patro. Aby jsme tam s ním nemuseli čachrovat. Tady jsou nebezpečný, tyhle nemám rád. Naštěstí náš damage je naprosto výborný. Co je tady za půlku Life and Pills, dobře, jsme retardovaný, je mi to jasný. Můžeme jít dál. Tady to bude... Nebude to zase tak hrozný s tím, že můžeme lítat nad těma... Nad kamenama. Vlastně jsme dostali damage. To je teda neomluvitelný naprosto. Tam ty dva se přetahujou. Což je jedině dobře pro nás. Tak, ten už je mrtvej. Umřel. Srdce nepotřebuju, znova. Docela nechci nic zakřiknout. Ale... Zatím to jde docela dobře, abych se přiznal. Možná to bude... Nepřijde mi to zas tak neskutečně overpowered. Přijde mi to tak jako příjemně dobrý a příjemný. Kdybych to měl nějak vysvětlit. I když možná ten damage máme vážně velký, ale tak jako takový mohl být každý run, že máme velký damage.
nejdřív se postaráme, když nejdřív jsme možná mohli začít střílet tady ty typany, aby nesponovali ty mouchy nepříjemný, co? Teďka nevím, jo, tady to zničilo asi Cube of Meat, takže za to můžu děkovat. Tady ty mouchy už máme dokonce na jednu ránu. Tak to je dobrý pocit. Tohle bylo zbytečný, ale není to zase tak hrozný. Další srdce a... Tak, to bude taky mrtvý. Podíváme se, co máme v treasure roomu. Víte co? Já je rollnu. A dostaneme 10 bomb nebo pár bomb navíc. To tam vrátíme zpátky. A možná jsem si měl zjít ty, co? Ale já zase ty peníze nepotřebuju, protože v podstatě už mi chybí jenom 10 centů na to, víte co, já se tady podívám. Už mi chybí jenom 10 centů na to, abych zmaximalizoval. Sakra, to se mi moc hrát nechce, abych se přiznal, co mi to hrát nechce. Takže půjdeme dál, abych zmaximalizoval Money Equals Power, protože nad 40 už to v podstatě nemá žádný účel. Už vám to prostě damage nezvyšuje. Jinak by to bylo až moc silný, kdyby vám to zvyšovalo damage až do nekonečna. Tak, mě tam jednou zachránil Cube. No, takový zbytečný damage dostáváme, jak jsem... Už jsem zase moc rychlej prostě. Dostáváme spousta tady těch pokojů. Nedokážu si představit, jak bych to dělal, kdybych nemohl lítat... lítat přes skály. Tak, dobrý. Ten mi nabih přímo do rány naštěstí. Tady s tím taky nechci mít nic společného. Zabijeme tady Chaba. Což by nemusel být zas tak hrozný. No, jsem doufal, že to sežere, ale asi jsem to nehodil přímo nad něj. Teď mě zase zachránilo Cube of Meat. Jo, možná Fly, těžko říct. Už umře. To bylo jen tak. Modrý srdíčko, to je docela šťastný. No, do toho Sacrifice Roomu nepůjdeme. Tady to taky nebudeme hrát. Máme spousty klíčů, ale spousty klíčů. Nevím, na co je využijeme. Pravděpodobně na nic. Tak, tady budeme dělat okružní taktiku. Protože to je to nejlepší, co tady asi můžete udělat. Protože ten jejich triple shot je jinak značně nepříjemný. Teď jsem si málem hodil přímo na sebe tu mouchu. Ježiš, zase úplně to samý a ještě s bouchacím taretem uvnitř. Který naštěstí může ty typany zastřelit. Tak to se mi líbí. Já už vlastně tu mouchu ani nemusím zabíjet, můžu jít rovnou dál. Ale to nevadí, tady jde co, já ji otevřu. A dostaneme... Roid Rage. Oh. Speed a Range Up. Tak... Teď už jsem zase 100% příliš rychlej. Tím jsem si celkem jistý. Jako ono je to dobrý bejt rychlej, ale ne zase tolik teda. Sice jsme na začátku jsme měli ten Lard, ale už jsme tam rychle získali z toho Spirit of the Night a podobných. Takže už jsem se tolik nepotřeboval. Teďka prostě pojedeme rychle. Tohle otevřu, proč ne? Bomba. Jo, já si vždycky, jak se ta bomba směje, tak si vždycky říkám, ježišmarja, co je to za bombu? A pak si uvědomím, že je to Mr. Mega. Tady to bude... Zajímavé, já přes krst to nemůžu střílet, jo. A vlastně je to jedno, ne? Já vlastně nepotřebuju. Tam ty dvě peníze mě nezabijou, ten klíč taky ne, takže se můžu vrhnout na matku. A zkusíme jí... Ježiš, já jsem tak rychlej. To je vážně nepříjemný. To je vážně nepříjemný, abych se přiznal. A máma tady nikde není. Ty jo. Není to vážně úplně ideální, jo, abych se přiznal. Ale myslím, že se přesto dostaneme. Když si budeme dávat trošku pozor. Zase se tý mámě dobře uhybá, když nic jinýho. Tak. Ups, teď jsem do ní naběh zbytečně naprosto. Teď mě něco zastřelí zleva, jak to tak znám, ne? Teď už je mrtvá. Dostali jsme ještě posledním výbuchem vodní něco, ale vezmeme si tady HP up, protože... Zase půjdeme k Devlovi.
A tam si nemůžeme od něj bohužel nic vzít. No, tak co se dá dělat? Co se dá dělat? I když ten nail bych si rád vzal docela, no. Ale bohužel není pro nás žádná cesta. Jak si to vzít? Takže to budeme muset přeskočit a vrhnout se na další patro. O, jsme zase k Tretovi. Paráda. Teď jsem málem vyplýtval klíč na to, úplně zbytečně. A můžeme jít sem. A do dalšího patra. Jsem si možná tu, i když vlastně to je jedno. Stejně budeme muset zase tady nastavovat Joker kartu. Tady už vlastně ztrácíme jedno srdce celý, když nás někdo hitne. Takže bychom měli naplno využít náš potenciál schovávání se na skalách. Pokud možno vždycky, když to půjde, tenhle se tam nějak zasek, to využijeme. Je mrtvej? Ne, ještě nebyl. No to možná to byl jiný už, těžko říct. Tam je pilulka Balls of Steel. Teď by se mi hodilo být na předešlém patře, protože bych si za ty tři modrý srdíčka mohl koupit. Víte co, já to vyzkouším. Jestli tady mezi tím někde není Tinted Rock. Nebyl, nevadí. Tak, nikdo nemůže říct, že jsem to neskusil. Tak. Tvej, dáváme opravdu dobrý damage. Těší mě to. Tohle by měl být v pohodě. To bylo tak. Ale naštěstí jsme dostatečně rychlí. Tvej, ani si neškrt. A to je... Dead end. Jak se tomu tak říká. Takže budeme muset jít zpátky. Sakra. Nesnáším vždycky, když musím mít ve Wombu nebo v Uteru, musím jít zpátky, když jsem zvolil blbě směr. To bude určitě úplně, úplně tam vpravo to bude, já už to vidím. Já už to vidím. To byl tak neuvěřitelně zbytečný damage tohle. Ale jednou to na tomhle patře asi přijít muselo. Bohužel. Ne, opatrně. To jsem ho dokonce, se mi podařilo ho rozsekat na jeden zátek, než po městí vystřelit. Ne, tak dobrá, jsme na dobrý cestě, tohle bylo zbytečný. A tyhle ty paní stejně dávají jedno celý srdce damage i normálně, takže... No to není zas tak hrozný. Asi nás tady na tom patře už nic nečeká. Takže můžeme dál. Já jsem Skolex, tak to je dobrý. Já si nejsem úplně jistý, jestli vůbec tu D6 jsme mohli za něco vyměnit, protože jinak bych si možná místo ní vzal něco jiného, kdyby to šlo. Zas na druhou stranu, stejně jsme v podstatě žádnou příležitost vzít si něco jiného neměli, takže je to jedno. No tak už ho trefne. Sakra, teď. No, se asi tak dvě rány mu to dalo, tady taky, ale... Aspoň něco. Nějakej mrchato výdržnej. Hlavně vůbec nevystrkuje odsas nahoru totiž. To znamená, že nemám žádnou šanci, jak ho trefit pořádně. Teď. No, stejně jsem mu dal, stejně jsem mi podařil zase dát mu jenom dvě rány. Tenhle boss je úplně jednoduchý naštěstí, ale může být docela zdlouhavý. Abych se přiznal, tak nemám takovou damage, jakou jsem si představoval, že budu mít v této fázi hry. Zase na druhou stranu mám docela dost životů. A já možná ten HP up reroll, no víte co? Nastavíme si ty deck of cards, aby jsme mohli jít rovnou se podívat na toho, na ďábla. Always give a joker. Tak, už máme nastavený. Takže, hop. Tak, teďka to zrušíme zase. Kde to je? Tady, deck of cards. D6. Neboli the dice. Tady. Tak. Dobrý. A teď to se zrušíme, aby se nám to nedávalo každý to. Tak, dobrý.
Paráda. A můžeme se podívat rovnou na Devla. Co pro nás má dobrýho? Má pro nás Guppy's Head a Peck. Takže Guppy's Head by vůbec nemusela být špatná volba, abych se přiznal. Ale... Oh yes! Yes! Technology. Vidíte toto? Jak to máme tlustý ten paprsek neuvěřitelně? To je tím, že máme vážně slušnou damage s tou technologií. Tak tohle je docela dobrý. To mě potěšilo. Takový menší brimstone. Vem si tady ten HP up teda, že nám nic jiného nezbývá a vrhneme se do dalšího patra. Tak, schválně. No jo. To je dělovka. Sice to není úplně tak neuvěřitelná damage, ale už podle toho, jak je vidět, jak ten paprsek je silný, tak je vidět, že budeme dávat docela čočky. Tak jim aspoň jim toho ukážeme začet toho loket, ne? Že jsme přišli o jedno srdce, ale zničili jsme je docela dobře. A nic není. Klid. No, ještě jeden centík a budu mít ještě poslední ten damage upgrade. Já vůbec nevidím, kam střílím, abych se přiznal, jak je toto červený na červeným. A hned jsme u bose, tak to je dobrý. Ještě někdo? Ještě jeden. Takže se asi půjdeme... hned vrhnout na mámino srdce. Tohle bylo blbý. Tohle nebylo dobrý. Tak. To by mělo být v pohodě. Další. Zase mrtvá. No tak. Náš damage je vážně naprosto úžasný. Dostává hrozný čočky. A je mrtvá. Takže k ďáblovi se nedostanem. Z nějakého důvodu. Nevím proč, opravdu se to tam pustí občas, ne? Každopádně já vám děkuju. Jestli se vám tohle custom challenge run líbí, tak mi můžete psát svý nápady do komentů a ty, který budou nejvíc palců, nebo ty, který se mi budou nejvíc líbit, tak ty si zvolím na příští. A to je asi všechno, já se s vámi uvidím příštího videa. Mějte se.